Zdravím vás a vítám u dalšího videa na mém kanále. Byli jsme spolu fadit na hokej a dneska se vydáme na vodní slalom, protože v Pražské Troje se koná první závod světového poháru v letošní sezóně a Světluška v rámci projektu Nevědomý fanoušek tam organizuje speciální akci a speciální komentář. My už jsme tady u vody, je tu krásně a uvidíme, co tady bude mít všechno k dispozici a jestli si taky vodu tak trošku osaháme. Celý projekt Nevědomý fanoušek funguje tím způsobem, že každý zrakově handicapovaný dostane speciální vysílačku a v ní má podrobný komentář toho, co se děje, v tomto případě na trati. No, je to trochu rozdílný, ale vlastně já si uvědomuju, že když někdo poslouchá rádio, rozhlas, tak stejně to nevidí. A to, že tady sedíme všichni a vlastně to popisuju pro někoho, kdo je přímo před tratí, tak já bych měl vlastně pořád říkat to samé, kvůli tomu, že ani lidé v rádiu, třeba například, když poslouchají rádio, když jedou autem, nebo když jsou doma a nejsou přímo na té události, tak já bych jim stejně měl říkat to, co oni nemůžou vidět, takže vlastně bych měl pořád říkat to samé. Akorát mi z minulých akcí se Světluškou už došlo, že já vlastně to musím popsat i lidem, kteří možná nikdy neměli možnost vědět, o co jde. Možná to vlastně nikdy neviděli a tím pádem jim to musím konkrétně říct, jak to vlastně vypadá ta konkrétní situace. A říkal jsem, že tam se náročí, že z té rychlosti ještě stíhat jako ty detaily, že je docela obdivodní, ale já to tak jako znám taky no z toho rádia, že vlastně já často poslouchám i hokej, nejčastější a jiný akce, takže právě jsem se všiml, že tam ty rozdíly jako jsou v tom těch podrobnostech hodně. No. Jo, je to přesně tak, že se snažím vysvětlit vlastně, jak vypadá loď, jak vypadá pádlo, jakým způsobem vlastně vypadá ta samotná voda, protože když si vlastně vezmeme teď jenom ten zvuk, tak vedle nás něco hučí a já opravdu se vlastně topím v tom, jak to mám hlavně, aby si zítra to nespadlo na to vodní válec, vlastně nikomu, nevím, jestli někdy viděl vodní válec, jak se ta voda točí, jakým způsobem se to celé posouvá v té vodě, jak vypadá vodní jazyk, jak vypadá místo, které teče víc, teče hůř, protože voda je vlastně jaková netvárná, nedá se chytnout. A tím, že se to nedá chytnout, nedá se hmatem poznat, jaké to je, tak je to nesmírně složité a přijde mi, že něco musím dělat pořád špatně, že vlastně z toho nemůžete mít jako to, co chci popsat. Že třeba na fotbale vím, že když mám vysvětlit, jak vypadá míč, tak míč si vezmeme do ruky, ale když si vezmeme míč do ruky, tak hnedka víme, a je to kulatý, má to občas nějaké švy, je to někde sešitý, tady to má ventilek, protože si to můžeme namatat, ale vodu, když teče, to si nenahmatá nikdo. No jo, ten vodní slalom je v tomhle věci hrozně specifický, protože já nad tím, že já to fakt jako znám, že jsem viděl, ale jako, myslím si, že je to popsaný úplně jako suprově, že tam jsou dobrý ty metafory. Je, tak to děkuju, jsem moc rád. Já děkuju za komentář.
Martin neměl tak úplně pravdu. Když skončilo semifinále, dostali jsme nabídku, která se nedala odmítnout. Navlet se do neoprenu a jít si trať doslova osahat. Nejdeš jako já, tak jako se do toho musíš oblíknout. Máš to sám nebo budeš jí pomoct? Nikdy jsem to nebyl. Je to v podstatě takový velký kalhoty s laclem. No a když jsme potom zkoukli i finále, dostali jsme druhou skvělou nabídku. Sednout si do dvojkajaku a jet si vyzkoušet na vlastní kůži, jak se na té vodě vlastně dá jezdit.
tu konec, byl to perfektní den, velmi jsem si to užil. Dostali jsme se do vody, osáhl jsem si doslova trať, vyzkoušel jsem si to, jaký je sednout do lodi. Na hlavě jsme ho mohli fandit, v uchu jsem měl speciální komentář právě od Nadačního fondu Českého rozhlasu Světluška ve spolupráci s rozhlasem Radiožurnál, který tam dělali. A místní komentátoři byli taky velmi popisní, takže mělo to rozhodně skvělou atmosféru, moc jsem si to užil. Já doufám, že to z toho bylo i vidět, pokud se vám video líbilo, dejte mu palec. No a až zase budu něco takového podnikat, tak já vás vezmu sebou, tak dejte odběr, ať vám neunikne nic dalšího a zase vidíme někdy příště. Ahoj!